Čau přátelé, vítám vás u nového videa u mě na kanále. No a tentokrát jsme v obci Okoř, která se nachází asi 15 km severozápadně od centra Prahy. No a my tu jsme samozřejmě z jednoho důvodu, a to je to, že tady je hrad Okoř. Teda on to moc hrad už není, je to spíš řícenina, která pochází z druhé poloviny 13. století. Jinak v obci Okoř žije 104 lidí a má to tu rozlohu asi 2 km čtvereční. Přátelé, pokud jste u mě na kanále noví a ještě u mě nemáte odběr, tak neváhejte mi ho dát a klikněte i na ten zvoneček, ať příště dostanete notifikaci, i když ono to funguje tak nějak, jak se mu to chce. Tak cesta od parkoviště, který je tady pod hradem Okoř, je asi na 5 minut, jinak parkovní tu stojí 50 korun. No a vstupní na Okoř stojí 90 korun pro dospělého, pro studenta 65 a dítě, jestli se nepletu, tak 50. No a dostanete takovýho průvodce, když jdete teda jako bez průvodce, jinak průvodce tu chodí snad jednou za půl hodiny a na prohlídku pouští každých 15 minut. Já bych tam chtěl. No, tak už jsme se dostali dovnitř. A teď si to tady v klidu projdeme. A já vám taky něco ukážu. Že by tu mohly být šibenici tu mít. Kdybych se rovnou tebe zbavil. Tak přátelé, už jsme dokonce v tom samotném objektu toho hradu. No a je tu strašně moc cest, kudy se můžeme vydat. Až mě to samotného překvapuje. Já jsem to čekal trochu něco jako Hazumburg totiž. Tyhle schody tu mají docela super, jo. Trochu. Tyhle, tak v jedné ruce držím mobil, v druhé držím... Jak smrtale. To je jak ve sklepě u nás, ve starém sklepě. Na Špindarovce. No tak jo, počkej. No čekej, pomůžeš mámě. Přátelé, omluvte trochu tu zhoršenou kvalitu obrazu, jo, ale tady je opravdu tma. No tak přátelé, to bylo tady pod zemí, kde je fakt příjemně, můžete se tam schovat před vedrem. Fakt dobrý. No a délka. Zmizla. Někam utekla Adéla. A, ah, super. Jsi našla okno? Jo. Já si koukuji na mě, počkej. Ale koukuj na mě. Tak ty mě dvakrát. No, tak my jsme se zastali tady na tohle místo, kde vlastně člověk může mít krásný výhled na to nádvoří, které je pod námi, kde jsme čekali, že se nás pustí dovnitř. No a teď se nacházíme v tom hradě, vlastně na tomhle místě, kde jsme, a předpokládám, že i tady. Když si představíte patro, tak tady byla jídelna a kuchyň. A pod námi je místnost, ve které bydlelo služebnictvo. A mělo tam i nějaký zázemí, jako toalety a tak podobně. A dole si můžete všimnout gotické dlažby, která tam je, ale to už je jenom replika. No a když se podíváme směrem na východ, tak si všimnete tam letí velký věže. No a tahle ta věž byla postavená v roce 1260 až 1270. A byla to vlastně gotická kaple, která měla 5 pater. No a tam se půjdeme taky podívat. Ohledně nějaký historie, tak archeologické nálezy potvrdily, že už v 4. tisíciletí před naším letopočtem tu byli zemědělci. První zmínka o tomhle hradu v zemských teskách je z roku 1359 a tehdy byl držitelem hradu František Rokycanský a má se za to, že i zakladatel tohoto hradu, ale některý prameny tvrdí, že to už byl jeho otec. Zřejmě v roku 1494 byla dokončena velká gotická přestavba. Tehdy
se součástí obranného systému tohle hradu stal i rybník, který ho obklopoval ze tří stran. Noví majitelé Boržilové z Martinic upravili hrad na pohodlný renesanční zámek. Avšak jako spousta dalších českých hradů na něj mělo fatální následky 30letá válka. Potom ho zase měli noví majitelé, a to jezuitská kolej u svatého Klimenta na Starém Městě pražském. Ale potom v roce 1773 byl hrad ponechán svému osudu a velmi rychle schátral. No a v roce 1920 se klub českých turistů rozhodl o to, že tady ten hrad nebo tu zříceninu se pokusí aspoň trochu zachránit. A i s několika přestávkama se jim to stále daří, to aspoň nějak udržovat a něco opravovat. A v roce 1994 tady ten hrad dostalo do rukou samotné město tady. Koukejte na ty hrozivé schody, které vedou dolů. Jo, tyhle už jsou v pohodě. No tak přátelé, my už pomalinku stoupáme do té kaple, která je tady. A co vy jste objevili? Jo, stín. No a tady máme tu kapli, která měla 5 pater. A jak můžete vidět, tak tady dole je rozšířená. Jako ta zeď je tak 2 metry tlustá, 1,5 metra. Určitě no. Myslím, že 2 metry to může mít skoro. A nahoře už je užší. No a tehdy neznali železobeton, to jinak nešlo. No a kdybyste náhodou měli vybitej iPhone, tak tady se ho možná můžete v pohodě nabít. My už jsme chtěli jít jako domů, jo? Nebo jako pryč odtud. A my jsme zabloudili normálně tady a vlezli jsme na takovýhle nádvoříčko a teď tady na takovýhle balkon. A úplně náhodou. A mělo by to být místo, o kterém se neví, k čemu bylo. Hej vy! Oni nás nechtějí pustit ven? Pomoc! No tak, otočte se s tím odpadem! Pomoc, lidi! Oni neotevřou! Tak Adelka měla strašnou chuť na pivko, tak jsme tady skočili do restaurace a já vám dám úkol. Uhodněte, jak se ta restaurace jmenuje. Máte na to 3 sekundy. Tada, jmenuje se Dílová bašta. Jo, tady fakt byl opravdu někdo hodně kreativní s tímhletím. Jinak ceny tu mají celkem příjemný, no. Já jsem tady, si představte, že tu bylo něco jako kola. Jmenovalo se to Swift Cola. A stálo to kolik? 35 korun, půl litra. A mají tu točený pivko v kozla. Tak ještě než odjedeme, tak jsme si tady skočili do občerstvení u Jarči. No a mají to tu taky docela dobrý. A ceny neurazí. Ještě bych málem zapomněl dát nějaký takovýto zhodnocení. No, mohlo by to být o něco lepší, protože platit je tady nějaký vstupní, je to nějaký 90 korun. A jediné, co dostanete, je nějaký průvodce plastovej, který je nějak jako orientovaný. Je tam nějaký obrázek o tom, kde co je. Jo, mě to strašně zmátlo hned na začátku, jo, protože jsem nevěděl, kde vlastně jsem v tu chvíli, když vstupuju dovnitř. A je to taky jako trochu divně nakreslení, jo, a ty body umístění. No takže jako uvítal bych celkem to, kdyby i v rámci toho hradu byly třeba nějaký cedule nebo nějaký vysvětlivky přímo. Protože by to určitě zlepšilo orientaci plno lidem. Určitě by tohleto jako za to stálo to tam jako namontovat a nebylo by to zase tak jako nákladní. I když ono je tam jako nějakých 20 000 návštěvníků ročně sem chodí, jo, což je dost. Celkem asi, no. Ale furt se musí zaplatit ty lidi a ten hrad se musí nějak udržovat, že jo. Ale ty cedule by se asi hodily víc než jenom takový ty plastový desky, který vám tady půjčí a pak je musíte vrátit. No tak přátelé, my už spokojeně jdeme k autu. No a cesta nás teď zavede do Prahy, ale to bude až v dalším videu. No, takže pokud se vám tady to video líbilo, budu rád za nějaký like, případně komentář. Doufám, že mě tam nesežerete za nějaký historický omily, co jsem tady pronesl. No a pokud mě ještě neodebíráte, tak budu rád, když kliknete na to tlačítko odběr a dáte i ten zvoneček. Případně mě můžete samozřejmě sledovat i na sociálních sítích, jako je Facebook a Instagram.
No a pokud mě chcete podpořit, tak nezapomeňte tohleto video sdílet mezi své přátelé. No a v popisku najdete i odkaz na Patreon. Tak jo, já vám děkuju za slednutí a mějte se. Čau.